Toto video pro vás připravila psychologie.cz, největší sebepoznávací portál, tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Takže, dámy a pánové, vážení přátelé, dobré dopoledne. Já v této akci vidím příležitost pro určitou osvětu psychiatrickou a zároveň možnost dostat do širšího povědomí publika to, co se mezi tím v neurovědách odehrálo jako pokrok v poznání a začíná to trošku propadat i do psychiatrie byla by škoda, kdyby to spoždění, se kterým se to vždycky dostává do širšího povědomí, bylo zbytečně velké, když je tady teď hodně lidí zásluhou toho Národního ústavu duševního zdraví, který se tomu přímo věnují a není nic snažšího, než se občas sejít a povědět si, co je nového. A ten fenomen deprese je zároveň docela dobrým příkladem, protože to je něco, o čem si za prvé každý myslí, že ví, co to je, za druhé se to každého více nebo méně týká, protože je to porucha v populaci dost rozšířená a když ne je na sobě, tak aspoň na někom ve svém blízkém okolí jste mnohé z těch příznaků určitě zažili, takže je to něco, co může většinu lidí více méně Bavit. To dopoledne je rozděleno do dvou takových dílů, kde ten první se bude věnovat neurobiologii deprese, to je tomu, jak a v jakých doménách se ten fenomen dneska studuje v medicíně a v přírodovědě. A ten druhý pojme stejné téma, ale ze sociobiologického hlediska, které je svým způsobem pozoruhodné, protože souvisí nějak s evolucí, souvisí s tím, co v našem chování je vrozeno a můžeme si k tomu celou řadu věcí říct, z nich některé jsou z té ošatky, která nás celý život trápí a provází, klademe si otázky, když se někdo chová tak a tak, nebo když má tamhle slušná rodina syna kriminálníka, tak jako je to jejich vina, není, je to výchovou, nebo je to v genech, nebo to dostal jako chřipku. A k tomuhle tomu si můžeme říct pár zajímavostí, které možná pootočí trošku vnímání obecné tohoto problému. To, co teď tady vidíte na tom obrázku, to předtím byl model, Tohle je skutečnost toho nově vybudovaného Národního ústavu duševního zdraví v Klecanech. Vidíte, že je to naprosto stejné s výjimkou ty trávy, která okolo není, protože bylo suché léto, a když se to z toho dronu fotografovalo, teď už to je trochu lepší. Než přikročíme k tomu tématu, tak si úvodem udělejme takovou malou inventuru toho, co pod tím pojmem vlastně myslíme, protože... To slovo deprese používá, Každý představuje si pod tím nějakou nenáladu nebo smutek, což je v zárodku správně. Ale ve skutečnosti, aby ten fenomen mohl být považován za psychiatrickou, jednotku za nějaké onemocnění, tak musí splňovat spoustu všelijakých požadavků a s těmi už to není tak jednoduché. Takže na jednu, na jednu stranu to slovo můžeme používat jako označení velmi široké pro nějakou špatnou náladu, se říká mám depku, nebo ten má depku, nebo tak. A blíž se to nespecifikuje, ale to nestačí. A nebo potom to považujeme za nozologickou jednotku, a tam je to pak složitější. Dnes v tomhle dopolední budeme ten pojem používat někde na, na půl cesty jako označení syndromu, z hluku všelijakých příznaků a budeme opomíjet skutečnost, že se může vyskytovat v různých stavech a v různých e, situacích a při různých poruchách, takže to nemusí být vždycky úplně to tež. E, e, ten trs těch příznaků zahrnuje jednak tu depresivní náladu, smutnou na dně, ale není to nutná podmínka, nebo ani dokonce dostačující. Může se stát, že celá ta porucha probíhá pod klinickým obrazem, kde ten smutek na první pohled chybí. Je třeba jenom ztráta vůle, únava, nebo něco jiného, co činí to rozpoznání pro lajky obtížným, a tady už to chce, aby to určoval nějaký odborník, který s tím má zkušenost, protože paradoxně ty stavy mohou zabrat na antidepresivní léčbu, ale na první pohled by to nikdo byl třeba neřekl. Dřív se tomu říkalo deprese bez deprese, ne nedepresione, nebo larvovaná deprese. Ale to, co je důležité, je, že z pravidla v tom stavu je taky ztráta zájmu e, o to, co vás dřív bavilo. To znamená jednak ztráta pracovní iniciativy, pakliže vás ta práce ale vůbec koníčků a, a chutí něco dělat a tak. E, může tam být i řada tělesných příznaků, například výrazný hmotnostní úbytek nebo přírůstek. To není paradox. E, vy na svoji špatnou, smutnou, depresivní, pesimistickou náladu můžete reagovat buď tak, že spolu s nezájmem o vše ostatní máte nezájem o jídlo, čili trpíte nechutenstvím, hubnete, k nám se často pacienti dostanou přes internu nebo přes gastroenterologii kvůli tomu váhovému úbytku, a protože mají všichni obavy, že to je rakovina a pak se ukáže, že ne, že to je deprese, prostě mají nechutenství, ale mnozí, a sami to na sobě vidíte, někdy pod vlivem stresu nebo už v té depresi, se naopak mechanismem sebeodměňování přejídáte, tak jak si neuroticky stereotypně. Můžete si to představit tak, když se učíte na nějakou státnici nebo něco a postavili byste vedle sebe e, košík e, oříšku a v čokoládě, tak pak nemůžete hubnout samozřejmě a k tomu půl litr coca -Cola. Takže obojí je pravda, častější je to hubnutí. Může tam být Psychomotorická změna, že buď jste takový ti zpomalení, depresivní, máte sníženou mimiku, zpomalenou řeč, latence, tedy pauzy mezi slovy, když něco říkáte. Leze to z vás jako sloupatý jde. Kdybych já teď byl depresivní, tak jsme tu dneska třikrát tak dlouho. A nebo je ta deprese spojená s úzkostí, se zoufalstvím a vede k takovému tomu pobíhání, lomení rukama, trhání si vlasů. Čili to je motorická agitovanost a zase obojí se může u deprese vyskytnout. Záleží, jestli je to ještě sice no nějakou další emoci, v tomto případě úzkostí nebo ne. Pak to může být extrémní únava nebo ztráta energie. Když ten klinický obraz pluje pod těmito somatickými příznaky tak často dostává taky v rámci stigmatu, který má psychiatr, protože každý se bojí sám sebe psychiatrizovat, tak jde k obvodnímu doktorovi a radši se shodnou na nesmyslné diagnoze únavový syndrom nebo něco podobného, a přitom je to deprese a zabralo by to na antidepresiva. Pak jsou to pocity zbytečnosti nebo pocity viny, že jsem něco udělal špatně, že jsem... Protože já tím, že mám snížené sebevědomí, tak jsem nemožný, jsem špatný, neuživím rodinu. Všechno, co jsem udělal, bylo špatně. Všechno, co udělám, nemá cenu, protože já jsem takový smolas, já to všechno zvořu. A někdy tyhle ty pocity viny nabývají až charakteru bludu. A ty se můžou skutečně u těžké deprese vyskytnout. My jsme měli pacienta kdysi, to byla 70. léta, který byl přesvědčen, že zavraždil svou maminku a když jste se ho ptali, a prosím vás, jak jste to udělal, on říkal, no, byla zima, minus 10, bylo náledí, maminka mě ráno poslala do krámu pro housky a pro mlíko a mě se nechtělo z postele, tak jsem nešel. No tak ona tam šla sama, uklouzla na chodníku, zlomila si krček, odvezli do nemocnice. Tam dostala zápal plic a na něj umřela. A takhle já jsem zavraždil svou maminku. Přitom to je nesmysl, protože v tom nebyl úmysl a tak dále. To jistě sami chápete, ale on byl přesvědčený, že je tedy vrahem své matky. E, pak jsme měli jiného, který podobným mechanismem tvrdil, že zavinil válku ve Větnamu. A e, ono to takhle vypadá nesmyslně, ale on to uměl docela logicky odůvodnit. Čili i ty bludy mohou být depresivní. To je pak už, to je poměrně vzácné, ale je to u těžké deprese. Pak jsou to samozřejmě taková ta hypoprosexie, což je výraz pro neschopnost se soustředit. Všichni to znáte z normy, když jste unavený nebo když jste v nějaké nepohodě, že třeba čtete nějakou stránku v knížce a čtete ji už po třetí a pořád dole vlastně nevíte, co tam bylo, musíte se zase znova vrátit, nebo nejste schopni vnímat, co to v té televizi vlastně říkají. A, a to je tak závažné, že ten dotyčný třeba přestane úplně číst nebo sledovat dění a podobně, už protože ztrácí zájem. Pak jsou to myšlenky na smrt, Nejprve, že by bylo lepší vlastně nežít, když ten život tak za nic nestojí. Potom už se promýšlí, jak by se to dalo udělat a z toho světa se zprovodit. A to, tomu se říká suicidální tendence, když už vymýšlíte jak. A pak jsou suicidální pokusy, když se o to pokusíte, a buď to přežijete nebo to nepři, nepřežijete. Tohle to všechno narušuje vaše sociální fungování, mezilidské vztahy, ať už pracovní, volnočasový, v rodině, mezi přáteli a podobně. Důležité je, aby to byla psychiatrická jednotka, o které dnes budeme mluvit, že to není důsledkem alkoholismu nebo užívání nějakých drog a nebo nějakých tělesných příznaků, pozor, které mohou depresi zhusta imitovat. Například taková snížená funkce štítné žlázy. Tam najednou máte tu únavu, ztrátu energie, pocit tíže, zpomalení, často i pokleslou náladu. Čili spousta z těch příznaků je splněna jako symptomy nějakého jiného tělesného onemocnění. Někdy i krevních chorob začínajících různých hemoblastů, s leukemii, nádorů v oblasti tvorby a podobně. Z pravidla se říká, že to nelze připsat na vrub zármutku a že je rozdíl mezi zármutkem a depresí, ale ten přechod je plynulý, je pravda, že je to něco jiného, ale ze zármutku se často může deprese vyklubat. A abychom o tom mluvili jako o psychiatrické poruše, tak to musí přetrvávat aspoň dva měsíce, a může nebo nemusí to nabít psychotické hloubky. Teď na tom dalším obrázku, co uvidíte, ten není ani proto, že bych vás chtěl nudit, ani ne proto, abyste si to zapamatovali, ale je pro takový celkový umělecký dojem. Abyste nahlédli pod pokličku té psychiatrie jako medicínského oboru a viděli, jak se ta deprese klasifikuje v mezinárodní klasifikaci nemocí, a že to není tak jednoduché, jako když se jenom tak v novinách píše o depce, a že to znamená spoustu dalších věcí a podskupin a podmnožin, které mají svá specifika, ať už diagnosticky, tak léčebně. Deprese patří mezi poruchy nálady. To je mezinárodní klasifikace nemocí, desátá revize, která dosud tady platí. Teď se chystá jedenáctá. A e, mezi ty poruchy nálady patří jak deprese, což je to, co jsme si teď před chvílí popsali, a to se může vracet nebo nemusí tak bipolární porucha. Bipolární porucha je to tež, akorát, že ta období té deprese jsou prostřídána obdobími, kdy jste takzvaně v normě, nic vám není, a pak obdobími, kdy máte mánii nebo hypománii a ta mánie je přesný opak té deprese. Naopak, jste živí, spíte taky málo, tři, 4 hodiny denně, ale k pocitu plné svěžesti, všechno vám jde od ruky, mluvíte zrychleně, máte zvýšené sebevědomí, jste mistři světa okolo všech no trpaslíci nic nezvládnou. Já jsem machr, taky to může nabít bludných e, rozměrů, kde začnete být přesvědčeni, že vidíte dozadu a umíte léčit rakovinu a e, rozmlouvat s dávno zemřelejma a mít různé nadpřirozené schopnosti. Ale i když to nemá bludné rozměry, tak to často je pro okolí velmi nepříjemné. Ten člověk v Mánii připomíná e, excitovaného opilce na začátku ebriety, ještě než začne být utlumený. E, tak takže se často dostávají ty lidi i do konfliktu se svým nejbližším okolím a když přijdou do hospody, může to skončit taky pěknou melou a ta manie není vždycky příjemná, někdy je taková zlostná, zejména když mu kladete odpor, nechcete vyhovět jeho eh, představám. Jenom malá odbočka, my jsme měli takového jednoho manického pacienta, který se proslavil tím, že v Polabí, takové ty velké širé rodné lány, kde byl ten ohromný stoch slámy, v těch, ještě to bylo před listopadem, těch jednotných zemědělských družstvech, kde půlky Čech svezli tu slámu na, na pole, a byla tam taková veliká hora a on to zapálil a udělal obrovský požár. Líčil mi pak, jak to probíhalo. Říkal, no tak, on se přijel sám dobrovolně dát hospitalizovat. Bylo to tak, že o tam jel od toho požáru svým autem, byla takový Škodovka Erko 150 přes vesnice, ještě šíleně a ještě vzal stopem policajta, který ho vez do Prahy, do té ubytovny, ten říkal, že kdybyste mi tak nepomohli, já bych vás musel snad rovnou zatknout a on přijel do té psychiatrické léčebny, tam zastavil a řekl, tak mě tady máte. Těm sestrám bylo trochu podezřelý, že se tam tak hrne dobrovolně, ale hned se to vše objasnilo, protože deset minut za ním přijeli čtyři policejní volhy z blikači a ptali se, jestli tam je. Protože byl tak činorodej, tak ho se hned poslali do kuchyně pro menášky, pro svačinu a on se vracel z té kuchyně s tím vozejkem, s těma menáškama a teď viděl ty policejní volhy, tak se k ním blížil a oni Stepan ten a ten a on řekl, jsem, ale to nepůjde hoši, vidíte, že mám práci. <rý> Vyložil ty menášky. oni pak se službu majícím doktorem vyjednali, že si ho vezmou aspoň na dvě hodiny na výslech, že potřebují sepsat protokol, tak jim ho pučil. Za 20 minut už byl zpátky, to už si se všema těma policajtama tykal, připaloval si s nima cigarety a oni ho celý zoufalí těm dvěma chudinkám, co tam sloužili sestry, strčili do dveří a prosím vás, vemte si ho, protože on nám to tam jako úplně převoral na ty stanici. No a já jsem se s ním potom bavil a říkal jsem mu, a řekněte mi, proč jste to zapál, proč jste to udělal. No a teď ta, to vysvětlení je takový typicky manický. On říkal, doktore, jedu na kole, horko, 30 stupňů, rozpálený, no vedro už kolik dní, sucho, slunce, na nebi jak na rozpálený, plotně plivnete to, zasičí, jaký bylo sucho, a jedu, jedu a kouřím, a teď vidím tu vyschlou slámu. No, doktore, mezi náma, co vás napadne? Co vás napadne? No. Tak jsem jí tam hodil. To má ještě malý dovětek, on tam byl do Vánoc, protože ta mánie dost dlouho přetrvávala, byl stabilizován léky, a my mladí lékaři, píšou se 70. leta, jsme vychytali službu na štědrý den a na Silvestra, protože ti, co měli už ty rodiny a tak, tak ty měli volno. Takže já jsem sloužil Silvestra a kromě jiných tam byl taky tenhle, ten pacient. A v té televizi běžel takový ten tradiční socialistický silvestrovský program. A já jsem zjistil, že když mu trochu uberu léky, takže ten program skutečně teprve začne být zábavný. <tělí> Protože on, on, to začal komentovat, ale tak neobyčejně vtipně, že jsme se tam oba chlámali smíchy, jenomže bohužel jsem to trochu přepísk, takže on na závěr zapálil vánoční stromeček. <tělí> ale to se nám se sestrami podařilo zvládnout. Jistě chápete, že to je stav, který je přesně opačný než deprese. Čili teď jsme si popsali oba. A u té bipolární poruchy, proto se tomu říká bipolární, protože je oba polna, probíhají jak tyhle ty stavy, tak ty depresivní. A v té depresi už se ti pacienti těší na tu mánii a v té mánii se mnohdy těší zase, až přejde, protože si v ní nadělají spoustu, spoustu nepřátel a problémů a utratí všechny peníze a jsou příliš velkorysí. A bohužel v mánii často dělají nezvratná životní roz, rozhodnutí, jako že se e, žení vdávají, ale spíš rozvádějí, mění zaměstnání, dávají výpovědi a podobně a pak toho litují. A mezi tím je remise. Ale ta deprese ta se zase může projevovat jako velká deprese, kde je všechno to, co jsme si říkali, naplno vyjádřeno, nebo dystýmie. A dystýmie je označení pro takovouhle poruchu, ale mírnější. Všechno to probíhá mnohem díl a ne tak výrazně. To jsou takový ti, jak se někdy říká, melancholici okolo vás, kdy vidíte kolegu, který je pořád takovej Mouchy smějete si mě a tak, ale není to e, tak výrazné, aby musel jít k psychiatrovi, ale zároveň s ním není žádná velká legrace a může to být buď povaha, nebo to může být dystymie. A ta velká zase buď může být ojedinělá, že to na někoho přijde, pak se vyleče a pak už to v životě nemá, anebo rekurentní, kdy se to vrací. Ten člověk doufá, že už se to nikdy nevrátí, přestane brát léky, uplyne pár měsíců a přijde to znova. Ta bipolární se zase dělí podle toho, jestli ty manie mezi tím jsou plně vyjádřeny, tak jak jsem vám teď vylíčil, to je bipolár 1, a nebo jsou to jenom hypománie, kdy ten člověk vlastně se ani nedostane k hospitalizaci, neprovede žádný průšvih, ale má období, kdy mu to jde všecko na 120% jenom kvete a je to trošku víc než, než v normě, a to je, ale ty deprese jsou plně vyjádřeny a to je bipolár 2. A cyklotýmie to je obdobatý dystýmie, jenomže je to oba polné. No a potom můžete mít tu manickou epizodu buď jenom ojedinělou, nebo to můžete celé diagnostikovat podle toho, jak vypadala poslední epizoda té bipolární poruchy a teď to celé může se také vyskytnout při, a teď při krevní chorobě, při nějaké metabolické chorobě, při hypofunkci štítné žlázy. A ta epizoda, ať už manická nebo depresivní, se zase dělí na mírnou, střední, těžkou a v remisi, to znamená v období, kdy ty příznaky nejsou. Kromě toho se může někdy to onemocnění vyskytnout v návaznosti na nějaké generační Období nebo událost, třeba porod, to, čemu se dřív říkalo laktačka, tam může probíhat pod různými obrazy, tohle to je jeden z nich a tomu se říká potom e, afektivní porucha s poporodním nástupem. A teď se tam můžou nebo nemusí vyskytnout ty psychotické rysy, to jsou ty bludy. No a e, ty mohou být buď s tou náladou kongruentní, to znamená, když jsem v Mánii, tak jsem prezident Spojených států, když jsem v depresi, tak jsem na nic, neexistuju, všechno špatně skončí. A s náladou inkongruentní, to znamená, když jste v depresi a zároveň si Myslíte, že ti ostatní jsou trpaslíci, tak je to určitý paradox, protože v depresi správně byste trpaslíkem měl být vy. A to jsou potom s náladou inkongruentní psychotické rysy. A tohle to tady teď není proto, abychom si to zapamatovali, ale proto, že to může udělat e, u vás e, takový ten celkový dojem, jak vypadá klasifikace afektivních, a to je jenom jedna afektivní porucha, teď máte další, a máte psychózy a schizofrenie a úzkostní poruchy, a ty jsou všechny dle mapy, a takhle pak ta psychiatrie vypadá. Každý ho zajímá, jak je to asi v populaci časté, takže to, o čem mluvíme, to je, tím myslím, depresi, je buď ta unipolární, kde u žen je to dva až čtyřikrát častěji se, se vyskytuje deprese než u mužů. To, že vidíte různé intervaly, to není tím, že by nikdo nevěděl, ale je to tím, že těch studií, které mapují výskyt, je hodně. Některé jsou jenom z Ameriky, některé z Evropy, některé jenom odtud. A když se na ně podíváte, tak se pohybují. Údaje v určitém pásmu, a to pak, když tu tabulku dáte dohromady eklekticky, znamená, že je tam nějaké rozmezí, ve kterém se ten výskyt pohybuje. Tady je, že u žen je to dvakrát častěji, ale ono je to jak kde. Sebevraždy jsou, tam je ten poměr ještě vyšší než u té deprese. U Mánie je ten poměr zhruba, říkám zhruba, ono je to přece jenom trošku víc už jen jednak u jedné je tam větší genetická zátěž. Tohle je zhruba věk, kdy se to statisticky ve velkém unikovu, je to dřív, u někoho později, poprvé vyskytne. Vidíte, že ta bipolární porucha se vyskytuje dřív než deprese a tohle jsou různé rizikové faktory. No a teď střih a pojďme si celý ten fenomen zařadit do Medicínského kontextu, takzvaných multifaktoriálních onemocnění, to je z takových, kde těch příčin je víc a přesně se to všechno neví. Když tu jednu odstraníte, tak vždy odstraníte i tu poruchu a ukažme si to na infarktu myokardu. K tomu, aby se rozvinul, tak musí být nějaké rizikové faktory. To jsou z pravidla dědičné. Jo? Výskyt kardiovaskulárního onemocnění nebo infarktu v rodině, výživa. Časná, když z vás vytvoří to obézní děťátko toho budulínka, tak už vám zadělávají na pozdější další rizikové faktory. Potom to jsou takzvané přídatné faktory. Začnete k tomu kouřit, začnete pít pivo, přidáte k, té dětské, k tomu dětskému přejídání pak ty bůčky a to tučné a vytvoříte si hezky aterosklerotické pláty, až se ucho utrhne, někde se ta céva ucpe, když se k tomu nehýbete a dojde k takzvané katastrofě a v tomto případě to je srdeční infarkt. Tenhle ten mechanismus se týká mnoha dalších, mnoha dalších multifaktoriálně podmíněných chorob a onemocnění, včetně psychiatrických. Stačí, když vyměníme orgán, necháme to vlevo stejné a vpravo si přidáme k těm rizikovým faktorům temperament a zneužívání, zanedbávání, týrání v dětství. A samozřejmě také geny. K těm přídatným faktorům si dáme různá traumata, životní události, stres, pokořování, tělesné onemocnění a závislost na alkoholu a na drogách. A tou katastrofou je pak rozvoj velké deprese. Čili je to analogie toho, jak vznikne infarkt, akorát, že to onemocnění je na jiném místě. Jak se tenhle ten fenomen, a teď už se dostáváme k té neurobiologii, studuje, to se odehrává asi tak ve čtyř doménách. Doménami kauzality se myslí oblast, ve které věda studuje příčiny a následky a je schopná je vystopovat. Takže na molekulární úrovni sleduje chemické důsledky chemických příčin na fyziologické, nějaké fyziologické důsledky fyziologických, na psychologické úrovni, psychologické důsledky psychologických příčin, ale napříč to jde špatně. Já těžko můžu říct, jak souvisí. Eh, molekula serotoninového transportéru s vaší lhavostí. To jako můžeme různě tušit, ale ten průchod těmi doménami kauzality je tak rozmazávající, že zůstává spousta nebo většina těch vztahů mysteriózní. A jednou z těch domén, ve které se sleduje ten fenomen deprese, je aktivace stresové osy O tu se starají fyziologové, endokrinologové a psychologové zaměření na stres a zátěž organismu. Další je deplece monoaminů, to je tam úplně vpravo, to je vlastně řečeno jinak neurochemie mozku a to je oblast, která studuje mechanismus účinku psychofarmak. Co dávat za chemii, aby se změnila chemie neuropřenašečů, které modulují signály na mozkových synapsích, přestup signálů z jednotlivých neuronů na jiné a oblasti do jiných a jak to souvisí celé s klinikou a tam bychom mohli odbočit a udělat z toho celé další dopoledne. A pak jsou to ta depresi, depresogenní kognitivní schémata, kterými se myslí psychologie, čili to, co se vám děje v hlavě. Pokud někdo netuší, co jsou to kognitivní schémata, tak k tomu slouží příklad, který uvádí Paul Salkowski, jeden z otců zakladatelů kognitivní bivorální terapie, na takovém příkladu, že vyjdete ráno ven z domu a jedete do práce, vyjdete z domu a šlápnete do příholejina. Když vás ovládají depresogenní kognitivní schémata, tak se na to tak podíváte a říkáte si, no to, to jsem celý já tohleto a to se může stát jenom mě. A, a že já vůbec se o něco snažím, takový bude celý den. A co, takový je celý můj život. A když vás ovládají úzkostná kognitivní schémata, tak si řeknete, tak teď se vrátím, abych si to doma očistil. Mezitím mě ujede autobus, přijedu pozdě do práce, on už stejně mě chce vyhodit. Když si to neočistím, přijedu včas, tak on čuchne a řekne, že mám problémy s hygienou a už to zase šrotuje pak jsou ještě paranoidní kognitivní schémata. No samozřejmě, to je zase ten sousedovic čokl, on sem schválně posílá vzduchovku na něj, brokovnici, na policii a tak dále. A pak je ještě čtvrtá možnost, a to je ten psychoterapeut, který se na to tak podívá a řekne si, no není to dneska prima den, že jsem si nezapomněl vzít boty. Já to tu říkám proto, že na tom vidíte, že v úplně stejné situaci, úplně stejný podnět, je úplně jiná reakce. Proto tím my se lišíme od těch strojů. Kdybychom byli deterministický stroje, no tak bychom vždycky na to museli zareagovat stejně. A ono ne, ta naše hluboká průprava, genetická i výchovou, nás činí velmi rozdílnými v tom, jak reagujeme na svět. Tyhle ty domény, se vzájemně ovlivňují a vytvářejí to, čemu se říká česky blbá nálada, odborně dysforie. A to celé je ještě ovlivňováno synchronizací, respektive desynchronizací cirkadiálních rytmů. Střídání, spánku, bdění, kolísání různých tělesných parametrů, krevního tlaku, pulzu, hladin hormonů a tyhle ty cykly, kterým se říká diurnální, to je ty, které se, nebo cirkadiáni, které se, které mají periodu cirka, tedy zhruba jeden den, tak ty se můžou různě rozejít, desynchronizovat, rozhasit, nebo naopak. A tady je potom velké pole také pro terapeutické působení tomuhle tomu mnohohlavému drakovi antidepresiva, této to AD, utínají hlavy zejména v okolo té neurochemie mozku, ale to má pak příznivě dopady i na odolnost vůči stresu a ve svých důsledcích i na vylepšení té nálady. Nebo psychoterapie, já jsem za všechny zde uvedl kognitivně behaviorální, zase Utíná ty hlavy tomu mnohohlavému drakovi spíš kolem těch depresogenních kognitivních schémat, odolnosti vůči stresu a e, té nálady. A to pak srovnává samozřejmě i, ty, e, i tu neurochemii mozku. No a můžete k tomu přispět ještě synchronizací těch e, cirkadiálních rytmů, například svícením jasným bílým světlem, to je ta fototerapie, ale i farmakologicky a podobně. No, a to celé nasedá na nějakou genetickou výbavu, kterou si přinášíte do života, tím, že jste zdědili geny po mamince a po tatínkovi a oni je měli po svých předcích a jste takhle namícháni. A jakýsi si Avšalom Kaspi ukázal a publikoval to v Science před, já nevím, 13 lety, že lidi s určitou genetickou výbavou, která se v tomto případě týká genu pro serotoninový transportér, který má několik podob, říkejme dlouhou a krátkou. Takže se mezi sebou liší nositelé homozigoti, tedy mají po mamince i po tatínkovi stejný typ, pro dlouhou a homozigoti pro krátkou v tom, jak reagují na to, když se jim v životě něco hrozného stane. Ty události jsou definované, jako že vás vyhodí z práce, přijdete o blízkou osobu a umře vám dítě a já nevím, co všechno, nedej bože. To tam je taxativně vyjmenováno a teď on sledoval na velkém souboru lidí, u kolika z nich se po takové události rozvine velká deprese. A zjistil, že ona po určité proporci, v určité proporci se rozvine vždycky, ale nikdy ne u všech. A že počet těch lidí s jednou tou verzí, tou příznivější verzí toho genu, říkejme to dlouhou, rozvine depresi jenom v polovině oproti těm, který mají tu méně příznivou, s tou krátkou verzí, který rozvinou dvakrát tak častěji. Čili e, poselství z toho všeho je, že nic není stoprocentně geneticky určeno, protože v obou těch skupinách je spousta lidí přes polovinu, kteří tu depresi nerozvinou, i když se jim něco hrozného stalo. Ale zároveň to poselství je, že ty geny tam hrají obrovskou roli, protože na nich záleží až dvakrát tolik, e, dvojnásobný rozdíl pravděpodobnosti, že se tak stane. Psychologie CZ Největší sebepoznávací portál, tvořený předními psychologi a psychoterapeuty. Je v něm víc, než si myslíte? Stejně jako ve vás.